Minulý rok při opravě náměstí byly objeveny dvě velmi staré studny. Jedna zůstane ukryta před zraky turistů, naopak druhá se stane turistickou atrakcí města. V současné době na ní probíhají stavební práce. Po jejich dokončení se do studny bude moci nakouknout. Mladší studna vznikla podle archeologů už při založení města. Byla to vyčištěná hluboká skalní puklina, která byla zpevněná složitou soustavou kleneb, které roznášely tlak okolní zeminy. Napouštěna byla průsakovou vodou ze skalních puklin. Studna by se měla stát jedním z lákadel pro turisty. Částečně prosklený otvor a několik schůdků umožní nahlédnout do její hlubiny. Výsledná varianta jejího zakrytí se rodila hodně dlouho. Téměř rok probíhalo jednání s Národním památkovým ústavem, který měl neustále požadavky na to, jak má být zakrytí studny, jak má vypadat. Byla tady i varianta, že máme zakonzervovat a zakrýt tuto studnu a až jednou na to budou peníze a vůle, že bude zase rozkrytá, ale to město nechtělo dopustit. Studna by měla být dokončena do konce roku.